Ahoj, chtěla bych vás přivítat u mého prvního videa, ve kterém bych se chtěla představit. Jmenuji se Manuela a studuji posledním ročníkem na Fakultě informačních technologií. Ovšem, mým pravým snem bylo studovat chov koní. Lásku ke koním mám po mém zesnulém dědečkovi. Dědeček mýval ranč, kam jsem jako malá jezdila a celé dny se motala kolem koní. Miluju jejich vůni, líbí se mi jejich velké oči s dlouhými řasy, jejich ladné pohyby. Dědeček měl westernový ranč, ale spolu s babičkou mě brával na různé závody. Nejraději jsem měla parkourové skákání. Vždy se mi líbilo, s jakou ladností koně létají přes obrovské překážky. Asi si říkáte, proč jsem tedy nestudovala to, co jsem opravdu chtěla. Na fakultu mě dotlačil otec. Jsem z takové té přísné rodiny, kde se udělá to, co rodiče nařídí. Otec chce, abych pracovala v rodinné firmě a jednou ji převzala. Navíc koně nesnáší. S dědečkem se často hádal a tvrdil, že se věnoval více koním než vlastnímu synovi. Také neustále tvrdí, že jsou koně špinaví, smrdí a jsou nebezpeční. Maminka mi sen splnit chtěla. Dokonce mě vzala i na výšťku do nedalekých stájí. Hlavou rodiny a generál je ale táta. A ten nechce o koních ani slyšet. Když děda umřel, ranč se prodal. Babička se o něj bohužel nezvládala starat a nebylo tolik financí, aby se najela pomocná síla. Proto mě pokaždé, co jsem k ní přijela, brávala ke koním všude možně, kde se dalo. Někdy jsme jeli na výšťku, jindy jsme jen tak seděli v trávě ve výběhu u jejich sousedů, sledovali koně, jak se pasou a povídali si. Pokaždé, co k ní přijedu, mi povídá, ať si jdu za svým snem, ať neposlouchám tátu, ale své srdce. No, a vlastně proto jsem teď tady. Po dlouholetém boji s mými myšlenkami a strachem z tátovo reakce jsem konečně nazbírala veškerou svoji odvahu. Rozhodla jsem se po škole nastoupit do stájí v Jorviku. I kdybych měla jen kydat stáje, chci být prostě u koní. Prošla jsem si pár stájí po našem ostrově. Prohlédla si jejich areál, koně, krajinu. Promluvila si s místními a nakonec jsem našla to, co hledám. Stáje Silent Stables. V těchto stájích mi přišel strašně sympatický kolektiv, krásné prostředí a milá a vstřícná majitelka, se kterou jsem se dohodla na práci i s ubytováním a prý si mohu pronajmout i koně. Pane bože, to je sen. Slovy neumím popsat tu zatím jen tajnou radost, kterou tam někde v sobě mám. Babička, ta už o tom pochopitelně ví a plně mě podporuje. Volala jsem jí hned ze stájí. Babičce můžu říct všechno. Je mojí nejlepší kamarádkou, která to nikomu neprozradí. Doma to prozatím tajím, ačkoliv bych to nejraději vykřičela do světa. Co nám chceš tímto videem vlastně sdělit, říkáte si.
Tímto videem jsem se chtěla do začátku pouze představit a zároveň vás sebou vzít na moji cestu u koní, kterou jsem se rozhodla sdílet s vámi. Budu sem přidávat různé vlogy ze stájí, budu se jezdit dívat na závody, no a časem, až si něco vydělám a pronajmu si koně, tak bych s vámi chtěla sdílet své úplné začátky. Ale aby toto video nebylo jen o mé maličkosti, chci vám představit někoho, kdo se bude do stájí stěhovat spolu se mnou. Mým společníkem je 2letá kočička Sami. Co je to za rasu? Nemám ponětí. Našla jsem ji jako malé kotě venku, celou promrzlou a hladovou. Spolu s babičkou jsme jí věnovali spoustu času a energie, abychom ji udrželi při životě. Přinést toulavou kočku domů bylo vyloučeno. Táta by to nepřežil, nebo spíš, já bych to asi nepřežila. Nakonec jsme s babičkou vymysleli habaďůru na taťku, abych si ji mohla nechat. Babička přišla s tím, že je to nějaká hrozně drahá papírová kočka, která je děsně čistotná. No, cukal se. Ale nakonec ho ukecala a Sami tak byla přijata do rodiny. Dokonce jsem jednou přistihla taťku, jak se s ním mazlí. Ovšem, jakmile mě spatřil, tak se odtáhnul. Nechtěl dát najevo, že si Sami oblíbil. Aby celou tu situaci nějak zamaskoval, čuchnul k ní a povídá: "Nah, ta kočka strašně smrdí, odnes jí do pokoje." Pokrytec. No, nebudu to dál zdržovat. Děkuji za zhlédnutí a napište do komentáře, jak se těšíte na cestu, na kterou vás vezmu s sebou a jak se vám samozřejmě líbí Sami. Děkuji za komentáře, lajky a pokud chcete na moji koňskou cestu společně se mnou a se Sami, tak nezapomeňte na odběr a zvoneček. Mějte se krásně. Ahoj.